Sabayon je původem italský dezert, který až vyzkoušíte, tak to bude láska na první pohled. V podstatě jde o krém ze žloutků a v našem případě ze sektu, ale nejdřív se budeme věnovat ovoci. Čerství lesní plody a bobuloviny jsou jistotou. Jahody vlastně taky, ale pokud nejsou úplně sladký, dá se jim pomoct. Každopádně si nechte jenom to hezky červený a zmenšete je. Velký klidně na čtvrtky. Zvlášť mimo českou jahodovou sezónu se tenhle trik vždycky hodí. Zapékací misku rovnou hojně vymažeme máslem. Vložíme jahody, ať jsou v jedné vrstvě. Lehce pocukrujeme. Takhle jsou připravený k akci. Chcete troubu na 200 stupňů a počítejte s tím, že tam budou nějakých 10, maximálně 12 minut. A tady je dneska ten čas hodně důležitý. Podstatný je nachystat si taky všechno na krém. Použiju sem tradiční německý sekt Rotkäppchen, kde misek je svěží, s jemnou perlivostí, ten se k desertům hodí. Stejně tak i rosé, ale to by zabarvilo omáčku. Odměříme 150 ml a k tomu mám vypočtených 50 až 60 gramů moučkového cukru podle toho, jak bude sladký ovoce. Budem potřebovat mrazovou nebo skleněnou misku s kulatým dnem. 4 žloutky, oddělený od bílků. Samozřejmě čerstvost vajíček tady hraje velkou roli. Pokud hodláte bílky potom na něco šlehat, tak bacha, ať tam nemáte ani kousek žloutku. Konstrukce na vodní lázeň je klasická. Hrnec, na který pěkně sedí miska, a voda vevnitř se nesmí dotýkat dna té misky. V praxi vám vlastně stačí jenom tak centimetr dva sloupec vody a přivedeme k varu. Ten var pod tím by ale nikdy neměl být úplně bujarej, takže spíš tak jenom polovina výkonu plotínky, ať to sice bubla, vydává páru, ale ne, aby to horlivě vařilo. Během toho můžeme už smíchat tuhle trojici. Připravte si metličku, vlijeme to tam najednou. Bublinky rovnou začínají pracovat. K tomu všechen cukr. Ostatně jiná činnost než tohle vás nečeká. Voda už vaří tak, jak potřebujeme. Troubu už máme na 200, takže jahody tam jdou. Zatím je toho málo a je to tekutý. Ale to se všechno změní ve chvíli, kdy to posadíte na hrnec. Co vám budu povídat? Míchat musíte pořád, ale zase ne tolik, že by vám u toho upadla ruka. Tohle je stav po 3 minutách. Pořád máme ještě hodně tekuto, zdánlivě se nic neděje. Dole nám to vaří tak, jak potřebujeme. Mícháme dál. V ideálním stavu se potřebujeme nakonec dostat na 80 stupňů Celsia, takže pokud máte kuchyňský teploměr, můžete to kontrolovat a je to prostě jistota. Jinak půjdeme po konzistenci. Ke konci to jde hodně rychle, takže bacha na to. Uběhlo 6 minut. Sejmeme z páry. Ještě chviličku to dopromíchneme a samozřejmě ochutnáme. Budeme servírovat do skleníček na nožičce. Velikost je čistě na vás, ale někdo si to dává i do hlubokého talíře. U jahod stačí jenom, aby povolili. Ještě horké je vložte do sklenice a nešetřete. Stejně tak s omáčkou. Ovoce můžete měnit podle sezóny. Sabayonu sluší i pečená jablka, fíky, rybíz nebo grilované broskve. Ze zbylých bílků můžete připravit předem pusinky a desert jimi ozdobit. No a co se zbylým sektem vláhy? S tím už si asi poradíte jednoduše.